zdraví vás máte z EvorTV.cz. Jsme na serveru jak se jmenuje, Survival Games, teda gamerovým. Někdo má se zadat. Tak nic, tak si jdeme za jelou. Bude mapa Kanyon. No tady je málo lidí, protože já to hraju v pondělí ráno asi nemocnej, víte. Jsem za jelou, připravený. Tak jak to začne, já mám 2 hodiny na to. Mohla být Heels, nikdo, vybavím všechny mapy. Ale nejvíc asi tak, se nebudu krýt. Tady se VIPčko, vidíte čeky? To říká Playtime Games. Na svém kompu, kde se podělal obrazovky by odešla, nevím jak to bylo nějak. Tak jsem na svém starém kompu. Zítra si budu kupovat hezký, já nevím, jak to jmenuje. Nevím za 44 000. A k tomu 3 obrazovky ještě. A hrdí klávesnice a myš. Koupili by to všechno rodiče. Slíbili by to už dlouho. Jo, už to začne. Teď mám podsvícenou klávesnici, tak je dobrá a hrdí myš mám, ale ta už je podělaná. Asi uděláme Strange. Uděláme Strange. Pak uděláme regeneraci a možná Invenci. Já nevím, co udělám. Čekejte.
Mrdána, vole, krade mi tady. Srám krumpáč na 10. Já nic nevidím na obrazovce, protože tady svítí slunce. Konečně. Starec, radec. Měl bych mít nový pozdrav, už zdarec, radec, kanec, co se nemyslel. Nevím, proč mi napadlo jako divný. No ne, nekradeš mi to. Počkej to tady, já nepřijdu. Jsem tady. Jo a teda příští díl měl být speciál za 15 odběratelů. Víte? To čoruje, hajzl. Čorka zasraná. Jsem takový debil, abych mi to kradl. Ne, on mi to... Tenhle mi nikdo neukradne, to je můj. Tak já nevím. Se vrátím tak. Počkejte.
6 levelů, ty vole, to je mega. Můžu pádat. Blbě. Rozdělí. Uhlí ne, železo, co chci. Jo, železo ne, jo. Jo. Mám 4, tak 60 ještě. 60, a jo, co to je? Tam taky. To je čorka. To je čorka jak prase. To je teda moc nenatěžil. Tvoje tady čekl čorku, je žalízle zasranej. Blej píča. Být krupáč za 30, jak se posereš. Jak se myslel? Oh yes. Jak se namrdají počítači zasraný. A jestli mi padne na krumpáč. Účinnost 4 a štěstí 3, tak se poseru jako gamerovi. Med mu to hodil do lávy, já jsem se tak chychtal. Teď ale my jsme žlutý, doufám, že jo. Jak jsem to mohl vědět, píčos? Ty vole, jak jsem to mohl do píči vědět? Kurvy zamrdaný. Píčis, kurvy. Učinu 4 ty vole. Jak jsem to mohl vědět, že mi to napadne? Já jsem nebyl, nebo co? Jo. Koukej se tady chystá. Ale fuck, ty vole, co mi zdá. To je stejný a jak jsem to mohl. Udává to ještě železo. To dobře, já nevím. Emeraldu by to mohlo dávat víc. Jsem
No pak meč na 30, jestli tam bude taky něco dobrýho, tak tohle to bude asi můj nejlepší Annihilation. Jo a minulý Annihilation to bylo taky mega, škoda, že jsem to nehrál, mohl jsem nahrát Strange Rush a tak. Tak. Možná jste mě neslyšeli. Teď už, no já udělám jedno. Jste je pořádně slyšeli, možná jste mě na začátku neslyšeli. Tak a ty vole, a to je krumpáč jak prase. Já se set poseru. Tady bude dávat tu víc všeho. Jeden. Tak. To je nice krumpáč. A fakt nice. A když jste se ptali, proč mám na konci videích takovej divný znak, tak to přesto to zrychluju, aby se mi to na YouTube přidávalo 10 hodin. Zkusíme to na... A jestli mě teď někdo zabije, tak já se poseru. Jako minulým dílem jsem s kámošem hrál a on uzlá tam mě zabil, že já jsem tak na něj křičela, jde do piči, vole. Když jsem dělal účinnost 4, nerozbitost 3, štěstí 2 a ještě myslím, že jsem tam měl ještě něco, ale jak se to jmenuje, to je jedno teď. Smaragdu by to mohlo dávat víc, dává prej. Tak dávej víc smaragdu. Furt to nedává. To je zasraný. Já... Chcete bombóny, chytejte bombóny. Dole, ale. Na diamantu by to mohlo dávat víc, ale. Hop. Teď já potiony, já budu dělat potiony, vole. Taky mají rychlý krumpáče. Tak. Ty vole, tady je jich nasráno. Tak já to dělám jednoduše. Já jdu natěžit 30 levelů. A chci vám říct, že mi na krumpač padají nejlepší enchanty, ale na meč to ne, 3krát jsem ho enchantoval na 30. Poprvé hmyzáková záhuba 3, po druhý odrážení 2 a hmyzáková záhuba 4 a pak mi tam ani neptejte odrážení 2 jen. Já jsem se tak posral z toho enchantu. Jsem se tak chychnal, co to je. Myslel jsem si, že to je ser, ale 3krát enchantovat krupáč na 30, ty vole. Radši budu držet shift, nechci chcípnout. S takovým epickým krupáčem. Můžu mít 30 levelů. A když tak neumím bojovat, kdyby jste se ptali. Můj kámoš umí dobře bojovat. Já taky někdy. Na Bedwarcu se kilím jak prase. Třeba jsem tam dal 300 kilů, co jsem neměl stretch. A furt za sebou. Protože oni tam po mně šli s brděním a já jsem... Nevím jak to. Oni mi psali, že máme hacky, ale já ne. Já jsem se dal pryč hůzovní hacky. Protože jsem za ní dostal, že jsem dělal kill auru a to už já nedělám. Já chci hrát poctivě už. Jsem prostě 3krát použil 3krát kill auru a X-ray, nebo jak se jmenuje. Že to vyhledá bloky, to jsem dělal na normálním serveru. To jsem byl diafull. Všichni se ptali, kde to hledám a já jsem řekl kopu.
nejsem slepý a oni hned věděli, že mám X-ray, tak hned bar. Nepoužívej huzoni a X-ray, nebo já nevím, jak se to zrovna jmenuje, ten hack, nebo jak se to je jedno. Tak se víte, co mi padne na meč, jestli mi tam padne aspoň ostro 4. Jo, a minule jednou jsem zabil nepřítele a on měl ostro 4, střílela hodně 2, tak on ničil Nexus u nás. A já jsem ho normálně zabil s ostrostí 1. 2 hapka mi zbyly, ještě jsem ho hrál, tak 1. To bylo úplně mega hustý. Tyva, co to tady bylo? Tak jsem hodil krupát účinnost 4, tak jsem to spojil a dělal jsem účinnost 5. Ty vole, to je beč jak prase, říkám vám to. Se posere, volej, kurva. A mě ten kašel sere. Ale dobře, já ty vole, ale ten krumpač, to je boží. Pak půjdu na diamanty. Ty vole. A je poběž 3 power v 5. Když se tady prostě to napsal debil, protože debila by to dalo pryč a bylo by to jen laba se švapí a točí. Tady polovička si taky natáčí. Skoro, že tady není kámo. Tady přiletěl takový diamantový a takhle od práskl, tak já bych se chytal. Dobrý, že teď nemůžou jít sem se strčem. A nemůžou jít sem s diamantama, ať neřeknu teď. Ale teď už můžou jít s diamantama, jestli tam jsou nějaký hackři, tak se tam normálně to... Já budu mít stack, si to půjdu vypálit. Tyhle ten krumpáč super rychle dělá tam být nerozbitost 3 ještě. Já vím, že nerozbitost je kraksta píče, ale dělo by to jako ten krumpáč vydrží díl a to mě právě tady je lepší. Počkejte chvilku. Jsou tady. Papa, želejsko. Jde se pálit užitečnější věc. Tyva 19 levelů už ty. Tak dáme beč na 30 pak ještě. Teda ta padne pod druhý. Ty vole, ty jsi dobrý, tebe musím pochválit. Aspoň nějaký debil tady něco dělá pořádně. Ale kde máš ty. Víte můj malý čuklíčku. Abych vám čuklíčka ukázal na nějakým vlogu, viď? Čuklíčku. Teď je ostříhaný, protože bylo
Lupat tady hodně. Uděláme tutoriál na Optifine. Až tohle dokončím. To někdo je? Filďásek, čau Filďásku, debílku. Ty vole, tady mi to nikdo nečvajzne, vole. Nějaký debílek Filďásek to vůbec. To je tak nic. On má krumpáč jak prase taky. Ten krumpáč křupne. Si chci ještě krásný Nexus. A to bude ještě chvilku trvat. Já mám strange. Aha, se chci. Tak ještě jeden. Dělejte. Tak to potřebuju. 32 akorát. Se mi zdá, nebo tamhle někdo je. Se mi zdá, mám celou obrazovku. Šmudlanou. Moc segry, vlepá. Moc segry je jí teprve. Nevím. 5, ale to je jedno dokáže. Už si zapne normálně Majkinov a říká mi bácho, když by řekla brácho, tak řekne bacho. Já se ptám, jaký bacho, a ona řekne bácho! Jsem chychtám, když jste to viděli. Můžu nahrát video na to. Když tohle video... Já jsem moc opožděnej, protože 2 týdny nebo 3, ještě 3 myslím, jsem nenatáčel videa a je to v prdeli. Jsem měl mít za ty 3 týdny už tak 20 videí. Dneska by tam měly být na YouTubeku 2. Mám 2 nové série, pro vás budu natáčet. Counter Strike a myslím ještě, teď nevím, jak se to jmenuje, ale je to mega dobrý. Battlefield 2 a možná FIFA 13. A 14. Já mám i 14. Ale ta se mi nelaguje, ale myslím, kdybych ji nahrával, tak to se bude trošku lagovat. 13 mi jede. Dobře. Jdu enchantovat teda meč Erchojel. Bych měl těch... Jo, aha, já ho musím vyrobit. Já jsem kokot. Dvě. Ale fakt tam padne něco dobrýho. Tak kde to je? Tady zabugovaný zase. Kdybyste se ptali, proč to nestříhám, ty videa, protože se mi nechce. Kdybyste říkali, že to neumím, ale... Nechce se mi prostě. Pane bože, dej mi tam něco. Ty vole, pičo, zmrdí, vole, kurvy, píči. Ty pičo, vole. Takový dobrý enchanty.
Kurvy zamrdaný. Pičis. Oh. Fuck ty vole. Oh, to je mrdy. Pojďte, vole, já vás zabiju, ale... Ne, ty čuráku! Už jsem se lék. Jak cípnu. S tímhle mečem. S tímhle krumpáčem. Tak tohle bude asi můj nejlepší annihilation na světě. Máme v týmu nějakého borce, který to takhle postavil, tohle takhle baví dělat. A pak se to obnoví, to je dobrý. Tady to ještě zapomněl. A udělal to takhle docela daleko. Tak se tam dej, vole! Aha, jak to, že tam nejde? Konečně. Ty vole, co s tím je? A nevím, co s tím je, já jdu radši od toho. Ty vole, tenhle to těží. Na středě mě doufám, nikdo nezabije. Až tam půjdu. Teď si myslím, že tam šel nepřítel. Ty vole, kde je? Tak jako... Co tady blázdíte vy? Se najím. Půjdu asi dělat elíky. To už je čtvrtá, jo. Tak. Jdeme na střed pro vodu. Udělám házecí strinže a až se tady bude lítat. Regeneraci umím, všechno umím. Kde pro tebe věci, vole? Kde si mám pro tebe věci? Jdu na střed provodu. Dělma, vole. Jo, mám, nebo já mám šápře 4, Codback 2 a nevím, jak se řekne kořist. Ale vím tyhle dobrý věci. Zákludňařský věci. Hodí se. Tvoje, kde jste všichni? Teď by tady byla Juice národní zahučila, tak já zakřitím. Rychle. Tam jsem první než oni. A tím strange rushem bychom to mohli ukončit.
Nexusu tam, já budu jen killit. Protože když jsem u Nexusu, jak se mi to docela aguje. Lagi, fugy. Arabella 3. Mě blbě se. Doufám, že se ještě nepozvracím do toho. Tak kde jsou? Ano, ale nemůžu. Kde to je? Tady. To stojí 5. Kolik to stojí? Nevím. Teď nevím, co to budu dělat. Já nechci skoro nic. Já chci jen prdel žít. Ale čekaj, dám vždycky name. Když se bude enchant lead. Nechci. Doufám, že to udělám 2. Tak dělej. Tady bych to ale mohl stříhnout, ale nechce se mi. Ty vole, já nevím, co z toho teď bude. Pomožte mi. Jsem zapomněla, já jsem ten, že dělal minulý díl. Já nevím, proč si to nezapamatuju. Jo, yes. To je 1. Nevím. To je 1. Tak melou noobs, ten člásík. Píšku, jestli. Takže si tu housku, hajzle. Pojďte. Já tu doufám natáčím, já už jsem se lek. Tak pojďte. Ty vole, hacker. Ty vole, to jsou hackři! Zamrdaný kurvy, vole, jak to? Jak mě zabili, piči? Ty vole, viděli jste to? Jak to, že mě zabil? Si děláte prdel. Co to byl krupač, ty vole, to byl snad účinnost 40.
A kde to je Žerokrát Nexus? Jo. Ty vole. Jsou debilové. Já nevím, tak tohle byl takový kratší díl zase. Nevím. Ani se neudělal ten stretcher školy debilům. To byl hackerek prase, vole, on tam stále bouchnul mě. Tyjo, jsem si měl taky zapnout ty hacky. Bych ho zabil, hajzla zasranýho. Ale to je jedno. Já se tady sednu a rozloučím se. A pro tenhle díl by to mohlo být všechno a asi zdar.